slova, ale já bych chtěl říct o našem sboru asi toto. My jsme už 25 let příležitostný sbor Folkmanního studia Buchlovice. Příležitostný v tom smyslu, že jsme vlastně vznikli všichni z nějakých tanečníků. Pár kluků je tady z Kudlovic, z Lučky, někteří jsou z Hradišťanů, někteří jsou z Čechovců z Hradiště. Takže a vždycky, když se domlouváme o písnice, tak jsme takový jako naježení proti sobě. Ale na druhou stranu si myslím, že ty písničky, které z nás snad uslyšíte, takže jsou pěkné. Díky, Buchlovice. Yeah.
Kolegyně, tak... A vyšel Franta mezi Franty, Franta Novák, místo starosta.